6, 2, 2, 2. Radioček. Radioček. Nic se to nejde. 2, 2, 2, 1, 2, 3. 3 dvojky a 1, 2, 3. Reaper sedí ve vozi 2.30. Dobré, šet si do traku. Radioček. Za 2, Radioček. Ještě kde jdu. Mornula nástup do vozidla, Káťo. So all more oddělení, go to car. Tak. Oh, play. Hello. Uniformy jsou pěkný. Radioček. Oh, jaký modě. Check radio. A to je pěkně pěskový. Máme moráčky, moráčky značky na uniformě. Pěkný. Pak hrudí, jo. Zase jde vysílač. Nefunguje, nefunguje spada, takže mal. Z nějakého neznámého důvodu. To může Oracle. Anťo, máte na starosti vozidla, víš to? Máte řidiče? Karablik, šoferuje. Ale já barok se někdo. More zero in. Bude rychle, ale bude rychle. Jo, nesmíš říct buď, nebo to musíš určit rovnou. Haló? Není čas. Ale něco čpěska. Dva, já pojedu pokud. Both in. Jste všichni vevnitř? Jedničko i dvojkou? Sadí, sadí. Dvojka, jste komplet? Both in. Jo? Ano, všetci vnitř. Dobrý, tak pan tady jeďte vpřed. Na pozici. Máš GPS-o? Nie, nemám. Jo, play. Jo, wake. To oni sjeli. All fresh tady. One. What to say? Wait. Pravděpodobně nám chybí dva hráči. Tak můj skvěl by upkovaný. Nemám takové poslat. Já poněl, to můj způsob vykydajet. Vás pahaněl. Da, vše stejím. A sedě za řidiče? Ori, jde, vlastně. Je náš devět na krobě. Predu, veci povedal, že dvojka, takže já koním rozkaz. Aťo, jsi tu? Ano. No já jsem. What are all you cleaning, friends? Come on. Ráko, tady kubaj, jsme jiné řidiče, když tam jde. Jo, chod tam do piče, nebo to budeme do zajtra. Varak si tak, ať tam sednout. No jeď, jo, si to bylo. Chod tam. Jeď. Kontroluje někdo venku nebo ne? Jak skurvit snajpere? Je, jak skurvit snajpere? Čekám na po velký zdě. Nikdo venku, nikdo venku od nás, Avaraxi? Myslím, že ne. Myslím si, že ne, zkontroluj to prosím tě, čas nevracím. Kdo nic je? Jedna RPCčka by měla být volný ven. Bych ti řekl, že ti to sluší, dala by si to už zrácku. Tak, Avaraxi, jestli je to v pořádku, jeď na pozici. Alzimoru. No, točíme. Avaraxi. Avaraxi čeká. Vpred. No, vpred! Nevíš, co znamená Pyrio? Ježišmarja. Bych skurvit snajpera radši. Vidíš, že to video je populární asi. Ale s druhou stranou. Jako tě druhou stranou. Určitě. Jak ho naviguješ, Avaraxi? Ale já ho nemám navigovat. Otoč ho pro boha. Máme jedno. Otoč ho. Jdeš do prdele, otoč ho pro boha. Otoč ho. Já jsem viděl, že jedeme na sever. Tekon jedeme na jih. Hádej, to my jsme jeli dobře. On je na východ. Aha. Nové, budou se k tomu vyjadřovat pouze Avarax, je to tvoje vozidlo, se je to zodpovědný teďka. Ne, já nemám GPS-ko, ani mapu. Ale jo, co se sedeš na fare ten lidra, když nemáš ani jedno? Ten tank, a to píšeme na té pozici, není nic! Teď ten tank se taky odpíšeme. No jedeme, vidím, mám GPS-o. Má někdo ještě GPS-o? Ne, nikdo už. A nemáš GPS-o, když jdeš CTRL M? Jako řidič? Tady to nemá GPS-o. Dobrý, tak je, jeď budu navigovat. Jediný, kde má GPS, a dost možná jediný, kde má mapu. Já mám taky.
doleva, doleva, doleva. Kde mám zbraň? No, tu je. Super. Vy si fajn, že tam zapomněl zbraň. Další křižovatce se vydáš doprava. V nějakým filmu, zapomněl jsem samopal. Ty nám je to nechali na zádech, nevím. Jestli můžeš bezpečně předjet, jo. Abych ti půjčil, pan John. To mi připomíná scénu z Flashpoint, to tam je ten zase ty vole, já ten vždycky vyprával, vole, jako mám 16 a kolka dokáže výstřelat, vole, zase ten náboj. Jo, to si vzpomínám. To si Kovalský jsem. Kozlovský, ty pitomče. Štab tumor, prověrka over. Krutej, nádherná dovolená. FPS kam vysoký. Chce nechat sekat na dovolení. Zde počasí. Taky si ještě jednou. Já to je ta mapa, kde jsem se ztratil, ne? Ale předpovědě hlásíte, že budou padat bomby. Štáb tumor, how do you copy over? 5 kilometrů. Když nehlásím záčkama. Drobně. Koukou na vás nalítně se pojrastala celý náklad jak hodně. Bude vymalováno. Dobrovolně vlastně, tam dojde radši pět. Doleva, jsi doleva. Uslyším, že je něco na obloze, tak se skakuju. Něco už viděl na radaru techniku nějakou? Vpravdu a dostaneš připis, až je to dovali. Dám si doleva a dotáčme. No, dobře. Já koukám na já vím, co se vracel, jo. Myslím, že dávat mu 5.56 do hlavy nebude, asi on to přijde na to, když vyskočí v plné rychlosti, půjde mrak. Štáb tomu, this is a channel for the HQ, over. Víš, jako to, viděl jsi, nie? Welcome to Zombieland. Vadaxi, že to říkáš, že zrovna ty ten, který opustil tam, pánové, který mu byla výva. Zhruba 300 metrů je cíl. Zastav s vozidlem, vystoupíme, dej pokyny, vystoupíme. Vidíte si doleva, doprava a schová se potom vozidlo. Stůj. Ten jde doleva, doprava. Řidič, ty mluv do prdele. No stojím, můžete. Tak, no ven. Stojí. Dobré, vol. Já jsem čekal, že to řekne Amarax. Tak je vepredu. Pravo. Stojíme, že chcete vystupovat. No vidíte. User joined your channel. Pojďte. Hakačuka. Tady Mor 0 a Avaraxi, odpovědně schovejte vozidlo před pinem. Tak na Hakačuka. Kapi, zjím prasovák. Ale tam Pantera viděl, jak to černého negra. Tady je Neger. Hovorím vpravo. A negativní, neníšte vozidlo, možná, že se budeme přesouvat do zóny. To znamená, že ho dobře schovejte před. Ok, nechaj o to. Mor 2, all team call me please. Kde ten? Kde Ivan? Ivan, where are you? Jsem totiž viděl slot Nudyho. Zabudli Ivana, šefe. Jak slot Nudyho bez slot Nudyho? Ivan je hore v kanáli, takže asi tak. Takže mu to padlo, asi. Možná šefe, zapomněli mě na Ivana. Jo, je v traku. Je, ale není to. Je v traku.
Sedí tam vzadu. Je v traku. Jo, je v traku. To bylo to druhý a je to druhá. Mornula Morita, a my se přesunuli Štrapina. A tady Mornula, Káťa má nějaké technické problémy, to s ním vyřeším. V tuto chvíli odděluju z Moru jedna skupinu Mor Sokol, která se přemístí na pozici Mor Sokol. Přepínám. Kilometr na sever je bod, kam se máme přesunout. To je pěkný, já se máme přesunout, když nemáme ani mapu. Tak jde mapu. Nemáme Valfíka. Já mám mapu, chcete jít? Dej nám mapu. Kaťo, dej ičko, furt ti to nefunguje? Černou mapu. Jak ty mapu z Migi. Kutinko malinko, ať ti nefunguje. My jsme robili výsadek B. Kýfa. Jo, na kutu, odkud jsem prosím. Dobre. Tak jdem, ble. Pojď. Kdyby někdy dělá 14, tak jde. No, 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 a teď dáš ičko, tak pojď nic. Dobrý, na 20, pojď. A shift L taky nic? A pak ičko. A pak ičko? A když dáš CTRL TAP, dělá ti to, nastavuje ti to mluvení. Ty děláš jenom 14? Já mám... Jo, to je normálně na stejně. M16A2. Si mám napísat. More 2, tady More 0, přepínám. Díku, neměř na mě. A to je kaj, hry, jo? More dvojko, přesuňte se na pozici Mor, je zaznačená v mapě, přepínám. Já mám M16A2 bez nic, jo. Kde je do rytím Mor? Severně od nás, přesně. Je to kilák, asi. Kápi, jdeme na sever, kápi. Ivan, are you here? Tu není ještě. Není, Ivan, je pred. Okej, okay, Valfe, pojď. Je stále, je na té spíchu stále hornom kanály. Mám to čekat, ne? Počekej. Já mám hlasy, je bude afk. Oráko. Dobrá, jsme tu. Jdeme, jdeme. Náma běží tady. Aha. Neběž. A Varaxi? No? Čekej, bo se zastavil. Dobrý, můžem. Jak, jinak Ivan psal, že dostal blue screen a že dává rejoin. No, to snad okay. Tak na sever dojde, ne? Teď to je pořád na sever. Zůstane s něma, s pančou, no. Asi dost. Chceš nasměrovat to, Varaxi? Jako je připojit se jako nám. Cože? Připojit. No, connect. To a... Ježimara. To bude nejlehčí. Ale zrovna si mohl zastavit někde líp, než mu psát takhle. Čekdy, jo? Chlapci, je to úplně jedno, že či bomba ti padne pod strom, alebo na otvorom priestoru. Tak, postavl si práci, no. No to přece víš, jak se hádal. Ožraný. To bych se hádal. Tako? Ty víš, jak hodně budu ožraný. No, tak buďte rádi, že to, že budu se to, budu se určitě chcete trafit na volné priestora, to trafí se dole, co, no. Tak. Sokole, tady Mornula přepínám. Zvolá Sokola. Tak jinak poznáte nálepší, čínské nálepší. A Sokole, jak jste daleko, jak jste na tom přepínám? Zatím tam budeme. A rozumím, Sokole, najděte si pro vás nejvýhodnější pozici, politický zprávu, a následně končí. Jelink, zvity, jelink, jelink, jo, jelink. Poznáte nálepší, nejúčinnější Ačka na světě, které by vytvorili činania? No, fíkaj. Mluv. To je jak jednu, jo? Že? Fíkaj. Mluv, mluv. Prečo bambusová tyč? Jo. Nějak jsem nepochopil. No,
budeš tam mít pointa. Ježiš, ty nevíš, co robí oni zlo všetko z bambusu, nie? No jo, vy, v lešení tak, a takové hovno. No veď, no tak poskladaj bambusové, ty, že priviazíš, že budú mať Ačko, vieš, takže budú pchať, pchať to do motorov. Čeká to lietadlo. Čo? Dolem a spodem. Asi ty chceš teleportovala. Ty predstav, že napcháš helikoptere tento Apache do motora a taký bambus. Oh fuck. A zákop, zasranej shooter. Já jsem dal ten shooter. A teda. Jo, vyhodil, asi vyhodil všechno, co se dalo. Ten nokťák se mě vyhodil. No to chceš prasa. A to mi moc nepomůže o to kilo. Ale jo, všechno pomůže. Mortva, tady mornulo přepi... A Varexy, to jsme my. Chápi, já vím. A More 2, prosím tě, potřebuji, aby si mi zaznačil do mobil tečkou, kde si dal trak. A potřebuju vidět, jak jste na tom přepínám. Mám to zaznačit. Potvrdujeme, opracováme se. Mám to zaznačit a Varaxu. Jo, a naznač to. Rozumím, ještě mi zaznač ten track do mapy, abychom ho našli v tom městě končím. Čím se uvolňuje pohled? Jak co? Altem, ne? Altem. Ale ten já mám představený. A na numloku. Proč se zrazu? Reconnect. User left your channel. Když byl Avaraxe, naberte ho. Avaraxe. Nebo rozumím, končím. Co ty Nigo? Niga s brýlema. A už je zpátky, ten krasavec. Nehraj bílej, to je normálně, to je rasický dolazda. No, ale. Počujete ma? No jo, no. To je rasista, on se obarvil na bíla. Má by to být Ivan, zkus ho zavolat, prosím. Ivan? Ivan? Radio. Mor Sokol už je na místě, Bretina. Ne, já nepočujem, já jsem se zapnul radio. You can hear me, Ivan? Hey, I can hear you. No tak si ho přivolej. Have you map? No, I don't have a map. Okay. If you go out from the truck, go on the road and go left on the crossing. On the crossing, okay. Go left. A tady okay. Mornula, Ivana, ty přebírám teďka do své skupiny, přepínám. Trápím. To vyřešil. Dvojka pre nula to dvojka. No, slyším tě, Varaxi. Na tej hore sa... Nevieme presnú pozíciu moru, ideme na tú horu, kde sú tie šutre, na troška severnejšie od značky mor. Rozumiem ti, More dvojko, biež tak, aby si měl výhled a samozrejme, aby si sa mohol bezpečne stáhnuť před pínem. Kabinet. Bezpečne to nejde. Opravdu, chlapci, nebojte sa, Ezučko nás bezpečne evakuje. To práce není bezpečná, takže... Zapomeň, že jsem řidič a musím dojít k traku živé. Potřebuješ mať, keď stipneš volant v rukách, však? Ne, asi. Jo. To je jeho moto. Už je to moje kára, zasmiel jsem si. To moje kára. Tak počuli jste ten vtip, že rozpráva sa tento Mariňák z čo robí, čo odváža mrtvoly. A hovorí mu, že našli na rozdrbaný hanvík a pýta sa a hovorí tomu Mariňákovi, že sme už našli vodiča. A ako vieš, že to bol vodič? No v rukách mu zostal volant toho hanvíka. Čo slyšia? Mordula na pozícii. Mordula, rozumí, končí. OK, chalani, rozťahnite sa, nebuďte takú buzeranti. Ja viem, že som najkrajší na svete, ale... Jo, ak vieš, že pozitívne... Zásobník sa do tebe zamiloval, vole.
to tak to naznačí. Mor 2 jsme, že jo. No takhle prostě hotovo. Jsme přesně tady na tý... No tady tom kopci na jihovýchodě od nás další kopec, to by mělo sednout. Přesně je taky na mapě. A na jich je silnice. To taky sedne. Varexi? Ano. Kni na mapu. Budeš tu mít ze severu pěknou diskošku. To je nejhorší, jsme trošku vedle. Třikrát technika, nepřátelstva. Cože? Tupí! Hej? Petě, Maťa, teďka? Tady bude pěkná diskoška. Ne, máme Savka. A či, jako Maťa, takže Maťa Atečko, nie? Ne, mám Savko. Ne. Máš Savko, hej? Atečko. No do prdele. A já jsem myslel, že se tomu vyhneme. Nikdo od nás Kurve, nemá Atečko. Skurvený wolf. To byl Kubajs? Co? To byl Kubajs či wolf? Co? Atečkom. Ne, nikdo nemá Atečko. Varuji, aby Orákl... Nemá nikdo Atečko, hej? No od nás ne? Řekl štábu, že tady potřebujeme... To je dobré, tak potom nemusíme se dát, nemusíme engageovat. No. Já nevím, já si... Že dlhšie prežijeme. Vlastně ten, co, tom, no, co to dělalo, myslel, že třeba M16 to nějak probijeme. Jasné. Máš taky Savko, že jo? No jasně. Nikdo od nás nemá raketu a severně od nás asi 4-5 kiláků jsou ty obrněnci asi. No ne, rozkropíme je, ne? Ne asi. Ne, ale plán je takový, že nemáme raketu, tím pádem nemáme... Mor Sokol, Primadula, Prepí. Tím pádem se neprozradíme. Jdu severovýchodně od tebe. Abo Mor 0, Sokol, Prepí. Sokole, tak Mor 0, příjem. 3-4-0, kontakt s pechotou na kopci, zhruba 1 km od nás, prepíjeme. Označit do mapy. Pracuji se na tom. Tady Mor 0, rozumím, je to možné, že tam už byla objevena nějaká pechota v zóně, když všichni tanku přepínám. Ty jsou úplně všude hory. Ani z té naší podělané hory neuvidíme všude. Či mají terma víc? 3-4-0 je... Označil jsem to do mapy jako značku, jenom... Od nás je to severně. Je to 2 km od nás. Wolfíku, od nás je to se na sever. Vidím, koukám, ale mají termo víc? No, ale nevím, jestli ani, tam asi nemáme dohled, oni tam mají lepší dohled na to, oni koukají. Vidím zbog. Na druhý kopec. Cože? Vidím na druhý kopec. Právě zbíhám z kopce. Ale nevidí za druhý kopec. Tam asi 4, na už jsem si dal 5 kiláků, už vidím na druhý kopec. Tady Molnura, rozumím, připínám. No, vidím tam pěkně. Jo, ta, no jo, tam si druhý kopec. No, oba dva kopce. Tak tam vážně, tam vidím jenom skin toho kopce. Já jsem si dal 5 km a vidím tam pěkně. No tak, cítím. Mám ještě k tomu 80 fps. Počkej, co já tady mám. 5 km říkáš, no? A 5 kiláků. Počkej. Vypadá to, že směru zhruba na tu kopu 2, 2, 1, 7, na sever od Mor 2, prepínám. Taky jsem si dal 5 kiláků. Mně to s FPS-kama nic nedělá, s tím spadne o jedna FPS-ko, ty vole. No, to není zle. A stejně tam je vidět hovno, i tam jsou jenom šutry, vole. Co tam chceš vidět? Jsou šutry, ale kopec tam vidíš vidět i vozidlo. No. Jo, no, asi vozidlo. Kde jsi chovaný? Počkejte, já hodně. Po sebe. Já mu to řeknu. Toho Raxi? Oběž tam. No. Teď jsme všichni tady, dál po horizontě. Po horizontu jsme rozhodli. Čo? No, já nevím, všichni chtějí ležet, tak leží. A opalijou se. Ne? Tady před, přesně před tebou. S tím kecám. Tak abychom si mohli povídat, jsme elektricky rozmyslení. No, že ty, pojď pokecáme. Abychom mohli pozrát tu skupinu, která se k nám blíží. Lepší, no, jak vidíme něco s tebem. Já se koukám na jeho východ, oh, na východ. Nikdo z nás nemá optiku, ale... Já se koukám na sever, tak jako na to horší, no severozápad, takový... A na severozápad sever. Taky. Zavolajte prosím vás Oraklovi a spýtajte se ho, že
si vyjet, že tam je nehra. Cože? Koho volal? Tebe. Já? No. Tak jsem slyšel. Mor 2, tady Mor 0, přepínám. Mor 2. No to jsme ne. Volal otravný. Moro, rozumím, přepínám. Prosím tě, pošílám ti tam zbytek Moru z jedničky, přeci tam velení, protože to jsou jenom dva chlapy přepín. To byl Panther, ještě nikdo. Nějak tam mezi sebou hráli ruskou roletu, či čo, propínám. Posílám, ne, to rozdělením Sokolem a máš tam i Ivana, takže ho začleň do týmu, přepínám. OK. Nebude zpívat, jak máme. Jinak, proč je Catherine v místnosti Mor, přepínám. Catherine nefunguje, má problémy s Acem a ona restartuje hru, přepínám. On tady tě to medic, no. Chápi. Zeptej se, jestli máme AT. A proč si ty ho Windows? Dotaz, máme nějaké ATčko? Přepínám. To bude zajímavá odpověď. Pokravím to mě. Pokračil to mě. Ne, nemáme ani kameny. Ani šutry po ní házet nemůžu. Já jsem rád, že mám svoji savku. Moje savko, jenom moje. Nikomu ho nedám. Chlapci, dole masné ponožky. Napcháme do nich granáty. Spravíme z toho prísavnú bombu. Takže ze sebe děláš MacGyvera, jo? A vrátí teďka. Poslední granáty nechte, ať se můžem odpálit. Viděli jste, zachránte vojáka Ryana? MacGyver je lepší. Ten by si tu dělal i raketomet z toho šutru. No. A ten hej. Z toho kamene by kdy tesal tank, vole, a střílel by z něj ještě. To asi je tak, jo. Hele, vidím ty šuliny. Jsou na 210. A běží trošku. To jsou ti NMáci, já si chci zastřílet. Ty vole, tak jenom. Já jenom nabiju na nás. A těch 5 kiláků to asi je taková. Zatlačovací palba, no. Při zatlačováním jiné nás nedost. Já tam mám. Oracle tady Kubejsko, jsi k nám poslal, kromě Ivana, přepínám. Je tam i Panther, přepínám. Pantere, tady Kubajs, běží tě podél silnice, přepínám. Už jsme dávno za něho, vidíte nás? Jestli běžíte dva podél silnice dál, tak zahněte ostře vpravo, přepínám. A More 2, tady Mor 0, přepínám. A ty jak tam viděl, když tu pojede nějaká obrněná pěkota? Avraxi, prosím tě, máme jednom trubku M72 přepít. Potvrdzujem, ale s tou trubkou nesundáš, máš problém sundat lavko, nie, niečo ťažšie, takže... Jo, mi to jasne, ja ti to říkám, profesor, máme za rouru, tak máme tuhle tu rouru přepít. No, skôr to ber ako GL-ko, prepínam. Mor 0, tu Mor Sokole, prek. Sokole. Naši jdu střílet na tu horu, kde jsou ty NMAci, prek. A potvrzuju, to je asi ty souřadnice, co tam napsali, přepin. Tam střílet nemusel, ty NMAci postupují směrem na juh, tam už netrafa. Rozumím, jsi schopný zaznačit aktuální jejich pozici, přepínám. Negativní jsou tam údolí a směrují na juh, takže buď pojdu směrem k nám, alebo budu mezi nami a mezi UN tankom. Takže už budou někde v údolí, jo? Přepínám. Ano, musím někde při cestě, oni pojdu naším směrem. Budu od nás doleva a pojdu směrem na ten dalšat, tak se za chvilku ocitnu mezi naším Morom dvojkou a UN tak značkou. Někde po horách se asi budu. Sokole, tady Moro, rozumím, vždycky mi hlašte mi nějakou možnou i pohyb, přepínám koně. A já tam na kresním guličky kadališi. Pantere, tady Kubajs, běžíte na severovýchod, přepínám. Nie, běžíme, ale my jsme viděli značky Moktu, ale vy tu nejste. Jo, protože ta značka je nejspíš o horu vedle, proto jsem říkal, abyste zahli na ten severovýchod, na ten azimut.
potřebuji, abyste šli víc na východ. Měli bysme být, já to dám znova, jo? Nejspíš tady, jsme přesně severně od toho Kifahu. Chytil jsem někoho běžet po horizontě na kopci. Jakým směrem od toho? Přesně tam, kde bylo. Běžel na sebe. Tak to by si mohl vidět teď i mě. Si nezavodněte si nastavit hladnost, dá se tam nastavit až 5 kilákov vejt nastavení. Ajo. Pánové, tady orákl pro všechny a... Teda Blik přišel díky Bugu, že položil zbraň v baráku o zbraň. Pokud uvidíte nějakou mrtvolu, tak seberte jí zbraň, aby teda Blik mohl střílet zatím a jsem mu dal svůj osobní přepínám. A můžu tím povedat, že jako ztratil zbraň? No on ji položil do mě a ona se jebla do... On ji položil do mě, no. Ano. A můžete mi vysvětlit takovou možno blbou otázku. Proč tu zbraň pokládal na zem? Ty pohledy chci... Ako chtěl si... Proč to pokládal zbraň? Já nevím. A je tu Ivan? Skoro. Jsou na západ. Tady kluci orákli, jenom abyste viděli informativně. Podívejte se, jak to ti Rusové dělají. Jak si hned spočítali, navádí udělo střelectvo na možnou jejich novou pozici. Přepínám. Lani? No. Jako se zpýtám jim pana, že... Sokole, co si o tom myslí, jaký má pocit? Co to? Ivan? Sokole, pokud uvidíš nepřítele, hned mi tohle, že bychom mohli navadit nepřítele. How do you think Ivan, hi! How do you think? Again. I think this... Guys! Spread a little bit. User left your channel. Split. Doufám, že vyklepím aspoň jeden zásobník, user pak joined your channel. No, Rox, máš dalekohled? Já? No? Má tu někdo dalekohled? To by ho taky bral. Ne. A proč jsme tu šesti na jednom městě? Protože chceme to mít rychle za sebou. Za sebou? My jsme nikomu nemuseli závidět, že to přežil. Tak. Na pravu. Prostě ani ti to potřeba. Já jsem myslel, že se pozor a tě na sever. Zabej se někde tady k tomu kam. No, tu je to dobré. Tu je to dobré. A buď to se stáhnu, anebo mě odtáhneš. Dobré. User left your channel. Šutně asi tam 4 kilometry. Keč. Já jsem si dal 5 kiláků, to FPSka vůbec nemění. Protože ale bez je... optiky je to na nič. Jo, no a do té dálky se stejně načítá úplný hovno, jo. Ty stromky jsou načítaný jako úplný rozmazaný, nevím co, ani aby to nebylo prostě, to vůbec nesnižuje nic. Je jedno, jak daleko vidíš. Tady na té mapě to nic nesnižuje, takhle. Tady je to fakt jen holá plán, a ty stromky neberou nic. By tu musela buchnout za to nůžka. Čo je to tam to číslo? 1, 2, 3, 2, 3, 5, 7. 1, 2, 3 jsou souřadnice X a 1, 3, 5 jsou souřadnice Y. Nicméně nevím, co tam dělají ty souřadnice mezi tím dvojka a sedmička. Tam nevím.
Nevím. Ty sousadnice, oni je zadávají, jako kdyby byly čtyřmístní, ty sousadnice. Jo, počkat, ono... Jo, ono to asi značí to. Možná náměrnej bod v tom, v té oblasti. To asi počítají rozdíl mezi tím. No, nevím, 1, 2, 3, 1, 3, 5. To je prostě jasně daný, kde je podlaha toho velkého čtverce. A potom tam je dvojka, sedmička. Ta dvojka a sedmička tam jsou navíc, to je, tím musí taky něco zjistit. Nevím, jak to své mají udělaný dědostřelectvu. Ale ta hora před náma je tak kilák. A potom tak... To je čtvr cifr, ne? To je 123,2 a 135,7. Jo, počkat, ne, no já jsem koukal tady jedno, já jsem koukal na jiný. Nicméně tady to je to samý. Jo, zase, první tři čísla ukazují x-ovou souřadnici, potom je jedno číslo, potom je, ano. Nevím, co dělá, a potom jsou další tři čísla... Zase a zase jedna cifra. Jo. Říkám, ta třetí dvojka a... Break, break, tady orák. Pánové, můžete si nastavit viditelnost 5000 metrů. Potvrďte, přepínám. Věděli jsme 5 minut dozadu to hlasil Reaper, děkujeme. Pán, tak to ty zvě, ale v optiku to mě pranč. Já no. Rozumím, já Reaper skoro, já ho blbě slyším, musím měl vidět, jestli se oč končím. My jsme takový... Vysílačka nejde se si... My jsme takový... Tak, mikrofon, sorry. ...který nemají moc věcí. Kontakt 3.0.0. Je tam nějaký spotter, zaznačíme doma pivíčka. Cože? User disconnected from hotel. Já jsem myslel, že tam někdo. Vykukl. Jak je ten shooter? War 0, rozumí, čekám. Na marker, mám vykončím. Dělej za les. No jste, že nás vidí. Jo, tak on si já tu zůstanu, teď koncem akorát pozice, abys mě mohl zatáhnout dozadu, že jo? User left your channel. Jednotka, to jednotka. Zaznačené v mapě, prepí. Je jich tam vás, je prepínám. No do prdela. nula to jednotka. Ježiš, ať to říká s morem, ne? Teď to potom... Mor 0 to mor 1. Mně se to nelíbí, jako jo, ten scout je kilometr a půl daleko. Mor 0 to mor 1. Orakle. A Vrak si tady Kubaj se mluví se štábem, přepínám. Veď, ak ma počujete ještě Oracle, tak pohled na tu horu do srdcu. Mor 0 příjem. Žádám o dělosedeckou podporu na vyznačenou pozici jsou nepřátelských kontaktů. A Varak si rozumím, oni už se tam o tom nějak dohadujou. Oni v dělosedeckou mají ještě zaměření kde jinde. Končím. No to je pěkný. Ale my ho chceme, že? Tam asi nepomůže s tím. Asi nám, jo. Tak počkat, takže kilometr daleko. Takže tak, náměr na kilometr rovnou. Kilometr je maximum zrovna, nevadí. Na 300. Zamíříme, tak. Teďko mi tam někdo hoďte. Dal bych si daleko hled do ksichtu a střílel bych normálně. Věřil bys, že ten kámen vidím jako malý rozmazaný sráč? Jo. Proč to nějaké stromčky? Tam fakt ty vláho... Jestli mají nějaký dobrý snipery, tak jako normálně to sem naštiluje a dostanu hlavu, ani nebudu vědět jak. To mají takový vytrvaný, jo? Aspoň, že máme medické věci. Taky jsme nemuseli mít ani to. Co, ještě něco tady? Máme někde jiné. Jo, mám ještě to obývadlo na vyše. Hej, oni... Mor Sokol. Mor 0, to Mor Sokol. Mor Sokol.
Ale že tam možný zvukový kontakt s nepřátelskou technikou na sever od naší pozici je prepí... Avaraxi, tady Wolf, viděl jsem na 260 sjíždět auto. Neboli obrněné vozidlo. Je to Sokole, možný, tady Morula, opakuj správně. Mor 2 podpal. Čo to je? PMZ3 na nás kropej. Výsok explodivní. Všetci za horizont, všetci za horizont. Fall back, fall back. Sokole, tady Morula, asi schopný určit směr, je toho kopce přepět. All men, go fall back on north, on northeast, on northeast. Odkud to jde, odkud to jde? 260 za severu. Plus minus, za západu, za severu. 260? Tam by měli být naši, ne? Za západu asi někde. Shut up! Ej, oni jdou někam do hajzlu. Sokole, tady na 260 by měl být naši, ne? Sokol, počkej, přepínám. Sokol, asi schopný určit směr útoku, přepínám. Říkal Nordis? OK. Vyhledáváme výčky. Back to our position. Tumor Sokol nače na sever na zhory, to naše si nebudu začít ze strany, jako je přátelskou techniku, přepínám. Rozumím, je to možné, že to je ten doruk, přepínám. Wolfe, tady kubaři nebyli zítat přes horizont, lehněte se. Já chci vidět aspoň, když projíždí, chápu, končí. No, začkala tak jedna, to si dávi. A negativní tohleto to značku by měl dát štáb přepínat. Měl se severu bouchlo vozidlo, to byl ty výbuch. Štáb mimo blbo, nech ju posune doleva na 2182. User left your channel. Trafili se asi o 1 km. User left your channel. Panťa přesně na takže ta je na 218, je technika, už je to tam napsané. Jo, tam to je zničený, to je to, co zase. A to bylo Reaper, co po vás střílelo, přepínám. Jo, BMD 3 s vysokou explozí 76 mm, či kolko to bylo. Rozumím, takže jsou zničený a pokračujte dál v pozorovací misi, přepínám. 360, řekl 260, jsme dohodli. More 2, tady mu 0. No to je trošku rozdíl. No ne, asi. Teďkom koukám, já to říkám za Alzimut. No. Jaká je vaše situace? Máte furt vizuální kontakt s nepřítelem, přepínám. Negativně, některý si nasrali do kohota, jinak v pohodě. Rozumím, přesku tam lidi a udržujte pozice, přepínám. OK, ultim, spectacle perimeter in hill. Sprít. Utíkej. Na své pozici zpět. Tady je taková ta malinkatá dolinka. Tady Kubaj sletí helikoptéry, nevím odkud, přepínám. To jsou friendly. To jsou naše, přepínám. No je na B. Potvrzuje naše na 140. Tady Oracle potvrzuje to naše Kobra, přepínám. Už se cítím zase bezpečně. Tady Kubaj se na přístupkách výbuchy na kopci. Potvrzuj. Teďka tam dopadají rány, to je dělostrlectvo. Sokole, tady Mor 0, můžeš potvrdit, že ty granáty dopadají na pozici, na vaši značku, přepínám. Dopadají zhruba na naši pozici, ale nemáme žádný aktivní výhled na to, na RMA. Jo, já se omlouvám, myslel jsem na tu pozici, kterou se zaznačili toho nepřítele, jako přepínám. Jo, na to plus minus do... Co je to tam napísané?
to je kde napísané? Severně na zemi životky. Slyší tam nějakou techniku. Tady Kuba jí ještě tam píšou další značku. Píšou, že technika odjela na jich. Sokol, pre Mornula, pre... Mornula, vši... Potrebujeme urgentné dielostrelectvo na kocu 2217, jak je ten kamen na pravo značky NMRTS, marker, je tam nejaký velitel, vole, a vypadá to, že to je spotter. Rozumím, zaznačil přímo do mapy, přepínám. Ještě tam musím upravit, je to v kanále skupiny. Na sever, padá to moc na hlavu od neho. Tu mají ho pohled, už se zdvíhol, má i raketomet, ne? A uteká směrem na sever z té pozície, zdvíhá z kopce. Že tohle misi krásou někdo natáčíte, přepíne. Tady jako Kuba jistě ví, že to natáčí, přepíne. Končí.
to bylo, čo robí ta hlina? Co ho točilo vzduchu? Na místě. Kontrol vě, jestli někdo nevystřelí, víš. Láka. No, kontrol vě, salto. Ta helikoptéra se haše. Backflipy. Chlapci, nudě. User left your channel. S tím, jak tady dlouho ležím, bylo za chvíli středně propečené. Lepší jako běhač. Co se děje na ostatních frontách? Navíc je vtip. User left your channel. Že se západ toho asi tolik nejde. Tam mají napsaný jenom jeden tank. ASP. Znova nech tam pošlo dělostrelec, to spotter se tam vrátí do trepína. Dokonce on tam ještě taška papa z 50 na našu helikopteru, trepínám. Vidím. Divá, ta helikoptera půjde. Pálí po nich. Sice se ještě netrefili. Trefili, no oni tam trošku vedle a ty vole, no už dostali. Aha, teraz to trafilo. A dostala. Teraz to dostalo. Dostal to značku 50 cal machine gun zhruba od tej cesty, ne jak se na ty cesty jde palba na našu helikopteru. No a to docela riskuju teda. Ta helena dostala těžko. Vše letí, vše letí. Naše User joined your channel. Ty vole, to je zase vedle, ne? Už se přibližuju s tím dělostrelstvom, ještě pár asi tak 50 metrů směrem na sever a trafám mu rovno ten shooter prvý. Ty vole, to není možné. Ten shooter, to je přesně naznačený. Reaper tady pana ti počuji, jo? Je, tak jedno. Reaper počuje první. Já není, no, to je věřím. Já jsem si schodil do lišty a teďka neslyším zvuky farmě, takže asi se budu muset relognout a kompletně schodit. Jo, rozumím, prepím. Mí problém ten, že on to musí presem vypočítávat. Já tam je odchylka, no. Ještě přímo udělal se. No, sami. Pornula tu Marsakol, spotter začal zase utekat směrem z kopce dole, zase nějakým tím směrem na... Sokole, tady mornula, rozumím, štábu jsem to zadal, máme zatím čekat. Budou se pošlou tam asi větší dávku přepí. Rozumím. Tam schodí celou horu, ne, ty. Ne, nevíkej, se vrací. Ne, on je s tou helinou asi chce namarkovat přesnou pozici těch aut, nebo já fakt nevím, co dělá. Skoro jsem pohledal, že ji chce zničit, ale... Já bych viděl, že se chce nechat se střelit, protože předtím, než nalítával, tak jednou přes něj přejeli přes celou helinu, ty. Mornula tu má sokol, prepína. Mornula, příjem. Značil jsem nám opodry červené vodky, to je smerka, dal utekal dole s kopcem, takže nech to zkusat potom vysypat do ten kopec s tím směrem do těch lesů, možná tam bude pechota. User left your channel. Mornula, rozumím, předám. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Nedostřílí z té helikoptéry. Marsakol pre Mornuba. Teraz Praze na to útočí naša kobra. User left your channel. User left your channel. Se otočil. Ne asi, já teď... Sokole, tady Mornula, opakuj přepu. On hodil salto, aby zrychlil. Právě na to útočila naša kobra, ale někdo ji donutilo tam stáhnout, je tam nějaká 50 buď statická, alebo tam jazdí nějaké vozidlo a kropí po našej helikoptere za tým kopcem, bude to někde na těch cestách. A rozumím, Sokole, končím. Zhruba na značke 50 cal machine gun plus minus odtali jde stranu a za tým kopcem. Rozumím, informoval jsem o tým velení, že by tam měla být 50. Ta 50 je napsaná v globální, teda v globálním, v kanálu strany přepět. Jo, v kanálu strany. Oni si tam už sami Rusové zaznačili, že tam je někde BMP nebo Šilka. Přepínám. Potvrzuji, je to možný, lítají tam prostě plné velký
vyráže. Je to vidět, jak to lítá vzduchem. A je mor 0, potvrz zakončí. Zase nalítáváte. Reaper Paladinusa, a teď tě opravím, tam má být Paladine, tady Reaper přepírám, haha, mám tě. Já stále to zkušenu. Možná chce, aby se minulý unice. Aby povolali, to je zúčka, no ale já nevím. No tak tím pádem. No, tím pádem ten pilot chce, aby nás zlikvidovali. Ne, on poláme. Alebo jich zastrašit. To je zúčko a to je zúčko išlo po něm. A aby Avenger ho mohl sundat, ale pochybujem, že Avenger sundá posraný zúčka. Já bych řekl, že ten Avenger je celkem daleko, nevidím ho to na mapě ani značil. Radšej ho tam nechali, typněm si. Zobrame si, zobre, že Rusáci mají Tungusku, Šilku, no, a my nemáme nič, hej? My máme posraný Avenger. No, oni mají plně vyzbrojený. Já myslím jako, nie jako v hre, ale celkom v arme. Jo tak, no jen teď jo. No jo, tak jen se jako úplně to, no. Nemáme, my okrem Avengera nemáme nič? Tak to je smutný. Shit. A už zase nalítá. Těch světlic má asi. Tak jako nepospíchají do toho útoku. Víš, že to je bitka a dlouho tady. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Sranda je, že jediné, co nám může pomoct, je ta kobra. No, jako. Ty vadě, že bys to může vám kurva hlad? Vidím zápisky. A doufal, že stejky, ty jo. Na 290. Můžete to potvrdit někdo? Přepíhám. 290. Ty počkat se. 290? No to je, jak byl ten spotter. Akorát trošku vlevo. Ani hovno. User left your channel. User left your channel. Sokol prem, mor 0. 0 příjem.
vidím dva sukoje, ale že na sever od naší pozice nad týma horama první. Tady Mornula rozumí. No ne. Je to vidět na našem helikopteru, mají hned za chrbtom ten pilot první. A dva? Už vystřelil raketu na našem kobru, v zánsach. Tohle se i drží a bude stylat určitě druhou, jak se na to připraví chlapec. On padá? On se zále, ale už nevidím. Toto rotace. Kde ho vidíte? Už nevidíme, teda, že už je... 180, vím, že to daleko. Jak vypadá úplně, ale... Právě jsme přišli o Helenu asi. Ale další stíhačku jsem viděl na severe. No byla tam druhá. No další sučka, no. Ej, a další bomby tam to ne. Tady Kuba jist pro všechny, nevím jak to Reaper říkal, když tak stíhačky tu byly obě dvě. Končím. Mám zase kontakt na tom kopci, ale tentokrát ho nečetal. Je to zaznačené v mapě, přepínám. Stíhačka se vrací asi. Škoda, že nemáme raketu. Končím. To je svině. Jich tam začoudil, ne, hajzl? No, zalomilo to trošku ostrejšie. Dej mi tu raketu, dej mi. A hned pojď další, ty kokos. Se otočí a hodí nás pár raket. 270, 260, to už není vidět. Máš tu druhou. Nejde tam, já vím, že tam... Aktualizoval jsem mapu o dva nové Marker Enemy Soldier. Musím jít tam, kde jste běhal jeden voják, keď tam taky dostroval vaše nemocnostrstvo, tak se zase stavoval na sever. Teď už je Helena, já si dám. Marnula, rozumí. Tady Kubajs pro všechny, severně od Sokolu je zaznačená dvakrát SUR. To jste značili vy? Přepínám. A jo, to jsem byl. Negativně neznačili. Dobré, značil to Panťa. Já bych sam stíhačka ani neznačil, chlapci, to je zbytečné, se presuje tak rychle, že ten marker potom se stejně nemá žádný čin. Jedna teda zpráva. Tady Kubajs, ale tak aspoň vírusové, kde se ty naši spojenci ví, kde se pohybují, ale nemá cí. Kubajsi, neznačíte to tam, značit to budou pouze velitelé a Rusové o ty moc dobře vyho posloucháme na velkém rádiu, přepínám, končím. Dobré, já to tam neznačím. Mors, Mornula to Morsokolo. Podkáž to, že to si povacej na sever, prepínám, furt to si pomoct na jub, tam nikdo ne... Okolik, prosím tě, zhruba? No 300 metrov, prostě úplně za kopec, jak je ta cesta, oni se všetci presuvají, oni musí být někde, jak je ta křižovatka, tam ty údolá. 300 metrů, přepínám? No prostě, tak, počkej, já ti to spočítám. 500 metrov, pol kiláku na sever, nech to pohybí. Můžu aj vácej, od pol kiláku do kilometru, 500 až 1000 metrov, nech to kropa rôznym smerom, západ-východ prostě. Za tým kopcom sa furt zdržujú nejaké jednotky, sem tam nech vidím vybehnúť na kopec a vždycky keď naši výstrola, tak začal zase utekať spát. Reaper tady ho ráko, prosím tě, zaznačit do mapy, kam by měli přesně střílet, přepínat. Bych je tu hledanou nesundal, aby tady pořád nekrv, že jo? Ale je to dělo střelost, to se mi zdá jako plýtvaně. No, jo no. No tak má to není plýtvaní, já myslím, že už je to po pátý, co to hážou moc na jich. Hej, co to bylo? Tam sletěly rakety, nebo to byly fléry? To byly... klamné cíle, z toho SUčka. User joined your channel. No, fléry, které zletí něče nad nami. No, v té stíhačka. A značil jsem tam bombky okolo tej 50 kal machine gun zhruba tak nejak v tom okruhu mezi těma bodkama ten krok. A uviděl by jak vypadal kam. Druhá možnost je, že by se jeden z nás presunul bližší k nepriatelské linii a nahlasoval to rovno na presnou pozici, že se zdržuje nemá, když se tam podarí přeblížit nějakého prvního. Sokole, Sokole, tady je Mornula, negativně seďte na pozici Special Forces, jim jde dosad přepínat. To by byla dobrá suicide mission. No to bylo, no. Ale možná
možná by to bylo. Tam doběhneš hen tam k tomu horizontu, ne. Vykukneš a hned 2 metr animací, asi 20 to je. To by si měl, aby si ani by si nevypínal vysílačku. T72, máme kontakt T72, míří na nás, vydržte, zaznačíme doma. Idiot, míří na nás? No a tak Rusové už tam mají upresná ty pozici, je T72, je tam nějaký text na kalu, či to tam je napísané, prepínám. A raketu by to chtělo. Jak se tu pěkně točí zadkom. Hej, jo, tam jsou ty. Jo, tam jsou SF-ka. Roznačili jsme to do mapy, možná pozici a to je 72, zhruba tam tím starom trpí. User joined your channel. Na sever, jo? Asi nás nenašel ten spotter, protože jinak by sem ta stíhačka vyjebala rakety všechny. User in your channel, time down. Zrovna tam mám ten velký strom. Nemůžu. To se vr. Nemůžou si přesbojovat, to myslíš, že nemají trap. To mne nemají. To jsme potom museli mať aj my. A my nemáme. Aha, no dobré. Nemáme na munici. Tvor 0, Tvor Sokol, prepín. Příjem 0. Aktualizovali jsme mapu, buď ty dvě bodky, ale přesně jak je ta značka T72, tak někde na těch kopcoch je zakempený tank. Nevíme, či je vyradzený, ale míří naším směrem, prepín. Za chvíli to uvidíš. Tady Mor 0, rozumí končí. Stačí se postavit, že? Počkej. Postav se a zamávaj. Vy, ne, vy ženský, vy jste tak zákeřný potvory, že prostě... Ah, sorry. Zatím to nefunguje, Panťo. Prákoz, ale... Ráko tam má zajímavou diskuzi s Káťou. To je 120, ne sučko. Ho, počkej, proč se začíná se šupé, jako... Ty vole už, ale kam oni si dovolují už nějak moc do našeho vzdušního prostoru, to je podezřelý. To je... Že nemáme žádnou protivzdušnou obranu, to je to. Máme Avengera. No jestli už ho nezničíme. No kde je ten Avenger? No, kde je na mapě, já ho nikde nevidím. To je to východ tady vrátko vozidlo na naši pozici. Východně od nás je Agro Vivo Rava. Vozidlo míří na východ od nás před. Kde se jako ta T72? Na značce Mor 0 mají nějaký vozidlo. Je tak jo? No to co je. Aké vozidlo? Friendly, unfriendly. Ten Oráklo, je to, bylo to civilní vozidlo, byla taková ta pomalovaná lada předtím. Jo, to je ta hippiesácká lada. Ale pravděpodobně podobně tam byl přátelská jednotka předtím. Ašíš. Asi někde jedná dovolenku. Ale nepísal to někdo do mapy. No, Oráklo to je konce značil. Mor 0, to Mor Sokol, na příjem? Na té značky, je tam rusky napísaná napravo od nás na konci to ABA, tam je náš task, prepínám. No čo to vlastně? A to je ABA, AVA, možná Avenger, nevím jak to mají rusky. Aha, tak nevím, ale... Tady ještě jedno oráko, prosím tě, kterou značku myslíš, aby přepínám? Oni to mají napravo od Morsoko, je tam značka na jaký ABA, a to čo to je? To je, to značí pro je AVA. Pozmu, že to bude Avenger.
No, ale... Tak potom mají SF, ten mají tank, že jo? Na jeho západě. Galaxy. Nebo vím, že napravo od nás tam kempil task chvílu, ale už tam žádný den. Není na mapu, ono to vypadá, že lidi tam obsazujou to město. Tak si dala bocha na ten tank, popríklad, taky by ho viděl, ale ho zkusí svodat. Když ho obsazovali, tak nás tam povolají. Na jeho západně od moru je taky Ava, jo? Takže to bude... Tady mor, ale dívej, tam je, rozumím, to tam je červená zóna. Jinak, Reaper, prosím tě, Sokole, jde ti tam pichota a headquarter sniper jim jde dozad, předpínám. Jo, je tam. Morno, to co bude, když si zkontroluješ mapu, tak vidíš headquarter snipe and pichota asi, nebo co tam je značena. A dojím ze severu dozad té skupině, přepínám. No, my na nich nemůžeme strdat, nebo když vlezeme na kopec, tak nás odkrahuje ten tank, jak vyfukčí. Rozumím, jenom udržujte pozorovací misi, přepi. Avaraxi, zeptej se ho, nevej. Mor, příjem. Vy je HQ, že čtvrt města je zabrána nepřátelům. A další dotaz, že či se nemám sociálnu na podporu města, přepi. Avarax je negativní, zatím nám přišly žádné rozkazy, přepínám. Třeba už nežijou, hej. Teď divný, proč? Teď to bylo celý modrý, co je to tady to začak? Dám. User left your channel. No, nevím. To je takový koukání do mapy, to je jak do novin. Ale my bychom mali pozorat před seba. Já tam nic nevidím. Bych musel. Když budu všetci pozorat do mapy, tak se nám to vyruje za chvíli. No, to je vtipný, všichni budou koukat do mapy, až tam někdo Marka jde NMAK a nikdo ho neuvidí. Hned vedle nás. Udělám si moji obchůzku. Jak dostat kulkou do hlavy. No, spolehám na Reaperovou optiku. To asi všetci. No. Dusty tady je vypnutý. Varaxi? Sim? Něco zajímavého? Nič. Na západě výbuch. Stíhačka. Hej, stíhačka to asi kropí na západě. Nebo to je ještě pozice. Na západě, co tam je, tam to kouří jako. A tam by mělo být někde pichota. Jo, minomet, tam je napsaná značka minomet asi. Oni tam debilý fosfor. Smok. Jsi si jistý? Jenom si to jenom smok, kdy to kouří jako hovady. Může to být fosfor. Já se trošku proběhnu po zemi. Na 220 si stojí náš Avenger, anebo se mi to jenom zdá, připínám. Potvrdzujem, je to náš Avenger, prosím. Jak tam jezdí, ne? Mornula, děkuji za zprávu od známých, končím. Ty hajzl. O piči. Áno, tak. Za zprávu od neznámých. Unknown entity.
co dělá Ivan, Javk nebo jak? Jo, Javk. Doufám, že šel pro něco dobrýho k jídlu, ty vám. To se mu ani nedivím, ale o to bys musel chroustat. Kámo, přitom se jak podá na půjdu ty animace, on tady bude mlaskat za tím šutrem, kámo. Nic, já běžím pryč. OK. User joined your channel. Střílejte na zelené auto nebo na to ladu, je to friendly jednotka Sokole, Sokole, tady Mor 0, přemístí se na novou značku Moru Scoutu, přepínám. Sokole, tady Mor 0, potvrď, přepínám. Jo, Sokole, potvrzujem, se presláme, přepínám. User left your channel. More 2, More 2, tady More 0, přepínám. Break, tady volt mám. Mám 280, kontakt s vozidlem. Pane, má to náhodu pušnu kamufláž? Wolfe, tady Oracle, není to prosím tě náhodou ta Lada, co tady projela, přepínám. Jezdí po horách, tak to je možný. Tak to nebude ona. A More 2, tady More 0, přepínám. Kápi 2. More 2, přesuňte se na novou pozici, která je jihozápadně od vás. More 0, tu More Sokol, přepínám. More 0, příjem. 2-8-0 od pozície Moru 2, máme nejaký kontakt, už na uniforma, je to na kopcoch, je solo, je to odstreľovač náš, prepína. Asi 2 km, tam to je ale väčšinu boli animácie. Dvojka pod palbou, všetci preč. All fall back, move up. Je někdo zraněný, alebo bol tam někdo, prepína. Vice Panther živý. Tam kam to dopadalo, bola Wolfová pozícia, prepína. Tady Kuba i Svel, tam byl ještě Ivan. Ivan. Tady Kuba, one man down. Ivan byl ask. Tady Kuba, oba dva jsou mrtví. Obráče majú. Mor 0, tu Mor Sokol, prepína. Sokole, Mor 0, pří. Na severo. Na severo, západ od nás, sem ide nejaké MTV-ko, je možné, že ho ukradli NMAC, prepína. Ještě jednou prosím tě, co to je MTVčko, prepína. MTVR, prostě americký náklad, jak je možné, že ho ukradli NMAC, prepína. Kde je ten druhý? Tady. 500 metrů od Wolfové pozície od Moru 2 na severozápad. Víte to už jinou. Jak to všichni rabujou, no. Hej, jdeme se presunout, jdeme se tam, kde to chcel. Kde to chcel? Presunovat? Prákle tady Kuba, jsi platí ještě ta zakázka na tu zbraň, co jsi chtěl? Přepínám. Jo, platí. Break. Morno, a kde se to máme presovat, prepínám? Na jich, Araxi, kde seš? More 2, tady Mor 0, vemte prosím zbraň a přemístěte se na pozici Mor, která je na kopci zhruba jihozápadně od vás, je to zaznačené.
potvrď přepina. Mor 0, Mor Sokol, opakujem to, MTBR je naše, alebo je nemácké, už je dokonca pompadu od kopcov z levej strany, kde jsou stáčky, zhruba Mor s Kraldom. Break, tady kukaj si byla to, že jedna stíhačka právě spadla tam, kde jsme viděli naposledy Avenger přepina. Sokole, tady Mor 0, nedostal jsem odpověď ze štábu, sami neví, ho přepínám. To naši, potvrzují, jsou to naše uniformy a co s nimi zkusí skontaktovat. Alba od nich jde z naší značky Morská, od po nich palilo něco těžšího. To tam asi je nemá, si osekali jim asi pneumatiku, zastavili a vyskakali ven. Kubajdej, Rákl, opakuj přepínám. Nejspíš jsem viděl spadnou stíhačku přesně tam, kde byl Avenger, na pozici Mor 2. Vypadalo to. A tady Oráko, rozumím. A přemístěte se, prosím, vemte střelnou zbraň pro terablíka přepínat. Dobrá, máme dokonce. Mám to. Dobré, máš savko? Mám aj náboje, že to mám. Dobré, tak já tady to nechci, já nechci jen štěrku. Počkej, jak to myslíš? No já mám svoje savko. Já jsem mu byl původně štyrku, ale tak... Zbytečná váha. Dobře, to znamená, že nás teď. Mor 2, tu Mor Sokol, prepínám. Já nevím, kde se máme presovat. 220. A vidíš tam nějaký marker objevně? Jo, Mor 2 je tam. Mor 0, tu Mor Sokol, prepínám. Vidíš. Mor 0, přesně. Zahlas Moru 2, nech si najdu to MTVR-ko na tom kopci a po případě nech zaznačají značku, nech jich nerozsolá vlastní, lebo nejsou zaznačeny na Půl kiláku západně od města. A, ok, už nejde, už je tam napísané A+. Jdeš. Na tu pozici teďko asi spadla stíhačka, jen tak jako. Pokud to tady nebyla naše helikoptéra, když jsem na to začal koukat, tak už jsem fakt nestihl, co to bylo. Nevadí. To bylo jich, tak to je fajn. Myslím si, že to byla stíhačka, protože to začalo dost hodně rychle k zemi. Hej, něco tu lítá, zalezte. Tady kupají se nad náma zase, ne, nad městem lítá stíhačka. Musíte se schovat. Presun na pozici Mor 2. More 2, tady Mor 0, přepínám. No. More 2, posílám na novou pozici Moru 2, teda blíka. Dejte mu tu zbraň, kterou jste vzali od našich padlých přátel, přepínám. Mor 2, 6220 na pozici Mor 2. Rozumím, můj zpět. User left your channel. Formace volná, dostaňte se tam, prepínám. Paladines potom se za mnou dotáhne směrem na 12 hodin, teda tím směrem jak zničí. A vrátí to jako tady sedí na tebe stíhačka. User left your channel. Channel.
User joined your channel. Tady Kubajs na pozici MOR 2, jeho západně se objevila značka piloti a je to napsáno modře, takže doufám, že to budou naši, nevím, končím. MOR 0, tu MOR Sokol, MOR 0, přijde. Na 280 od našeho presunu jsou Rakovcov nějaké kontakty a není tam žádná značka naši, chyba, že se k ní ze severu blíže a že tam je nějaké PZPK. Je možné, že to tady chodí naši, alebo se to nemá. Sokole, tady MOR 0, nejsou si jisté, pravděpodobně ta oblast by měla být vyčištěná, nicméně tam A pluska, Special Forces pokračují po těch kopcích. Postupujte velmi opatrně, snažte se identifikovat cíle před. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. Ale je to ťažko, keď mám 37 kg. Ty to savko pořád neseš? Jo. Ty jsi mu ho ještě nedal, nebo jsi mu dal to druhé? Ještě jsem ho nestretol. No, já nesu 33 kg. Chceš nějaký morfium nebo epinefrin? Jsem dobře zásobil. Ne. Mohl bych dělat dealera. Potom. Toto je ta pozice, ne? Cože? Ne, to není pozice na kopec, nahoru. User left your channel. Neflákej to. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Bílej. Koukněte se na jeho západ, tam jsem viděl dopadnou stíhačku. MOR oddělení, tady MOR 0, ražte se. MOR 2 back. User left your channel. Rozumím, MOR 2 potvrďte, už se dodat na pozici, přepínám. Jsi zbělal.
Předpokládám, že většina Mordova tam je, já tam ještě něco prvínám. Ty jsi bílej. A teraz? No jsi bílej. Jo? Mordova tady Mordova rozumím, potvrť celistvost jednotky a potvrť s Rastera Blikem, že jste mu dali zbraň. Končím break a Sokole tady Mordova přepínám. Západ, co tam spadlo, já jsem tam viděl padat něco jako stíhačku nebo naší helinu. Jak to mám vědět, co tam spadlo? No, koukni se tam, ne? Ale si tam mám koukat, když nemám daleko hled, vole. Sokole tady mor 0, si všichni líp připi... Až nebudu udýchat, tak tam koukám. Mor Sokol počuje, ale špatné za celou. Sokole, slyším tě špatně, prosím tě, jste už na pozici, přepínám. Jsme zhruba plus minus v té pozici, ale dobrý, jsme za nějakýma rusama a výzory jsme čo a jak a postupuju na ten kopec za to. Sokole, tady mor 0, neslyšel jsem celou zprávu, ale předpokládám, že jste kousek od pozice, přepínám. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Přesuňte se na pozici zničené techniky a pak přepínám. User joined your channel. Mor, rozumě, přepínám. Mor, velitel pre všetkých, presuňte se smer APA. Je to ten druhý kopec, smer východ. Přepínám. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. Break, Mor 2, zastavte se, stáhněte se zpátky na pozici Mor 0.
Sokole, Sokole, tady Mor 0 přepíjí. Šetřete do vesnice, prepínám. Sokole, počkejte nás na cestě, zaznačíme vám pozici, stahujeme se do báze, přepínám. User left your channel. Kaťo, pojď, jdeme. Funguje mi rádio, vydrž. User left your channel. Korabli. No, flaka. No, zase. A pro mě to zbraň. Třeba to je ještě kus do toho města. More 2, tady Mor 0, sejdeme se u nákladňáku. Mor 2, zajistí přepravu, přepínám. Orákové, tady Kuba, jsme mohli byste nás dojet na křižovatku severozápadně od toho města vašeho, my jsme strašně vyčerpaný, přepínám. No, Kuba, jestli jste se co dělilo, Davarak se přepínám. A Davarak se mě s Kubaj jsem trpem jíst, takže se, v chvilku mi to jde a potom se mi to nejde, takže řeším to, přepínám. Tady Kuba, Mor 2 je zde pohromadě a Varak s nás dohání, protože se zdržel a řekl, aby jsme šli napřed, přepínám. Rozumím, tady Orákl, přijedeme s trakem na pozici Mor, připravte řidiče, přepínám. A Orákl je 100 metrů od města, přepínám. Stačí k té cestě dole. K té cestě dole. Jsem na Makri Mor, přepínám. Dobře, Varak si pojď zařídit. To je Kuba, jsem taky na Markru Moru. Rozumím, zapl jsem motor vozidla, dojděte k vozidlu a musíme se přednosti přepínat. User joined your channel. Sokole, Sokole, tady Mor 0 přepínat. Stáhněte se prosím na novou značku Mor Sokol, přepínám. Ta značka je zhruba od vás 300 metrů na jih, přepínám. Tady Kuba, všichni pokračujeme na, vaš, na vaší pozici. User left your channel. User joined your channel. Dosti, padá ti to, když... To vyraz to normálně. Jdeme, jdeme, jdeme. Oráko, tady Kuba, jistu, víte, jsme vedle vás, přepínám. Jdeme k vám zleva. Přílej. Dost chvíli. Hej, Orákl, slyším palbu. Avarax, už jsem si to opravil. Orákl, tady Kuba, slyším o někud trobit vozidlo a já nemůžu vůbec chodit. To jsem byl já, pánové. Jo, stoj s tím trakem, už to, mám tě, navysvál. Medi! User left your channel.
User left your channel. Kuba, jestli tady Oracle, trup by mi přepil. Sokola, Sokola, tady Mornula přepil. Sokola, jsem flash, jsem moc Sokola přepínal. Podle, už rychlo, a doleva. Geč, rovně a doleva. Rozumím, jedeme na značku, osmor, Sokola, přepínal. Doleva, doleva postřední. Na tvrdo doleva. Ale jsme se to nevěděli. A jsem se dozvěděl věci zajímavé. Dva, jak se má můj pták, víš, jsem se dozvěděl, tak. Já. Jsem se dozvěděla já, jak se má tvůj pták. Zpravte se na obrovské, na ozbrojený střed, jo, Pantere, spojte týmy dohromady, jo, to znamená, ty lidi, co měl mi, to znamená Reapera a ještě někoho. Prava? Prava, jo, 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 doprava, doprava. Jo, doprava, jedeš, dobře, jeď, jeď. Reaper, to víme, právě proto tam jedeme. Někde to tam jsou, nevím, máme se vrátit. A velké kříž, vaci doprava. Sokola, Sokola, tady modlu, přepínám. Sokola, počuji. Tady doprava. A jo, jeď, jeď, jeď. A Sokola, už se blížíme, když nechce moc Sokola, co dní vzdálení, přepínám. Rozumím, řekni mi jenom vzdálenost, jestli jste na severu přepínám. Jsme kusek od té križovatky, jsme mali značku Morsokom na severu. Doprava, doprava, jeď doprava, jeď doprava, doprava, jeď, jeď, jeď doprava, doprava. Máte značky Morsokom, čili tam teda jsme na sever na té cestě, pěkně písko té križovatky. Rozumím, jdeme k vám, zahlašte do vysílačky. Další navigace, Oracle. Stoj, stoj, stoj. Doláva chodce a už vás doleva, jeď, doleva, doleva, do, doleva. Paní vyschodák už jenom, že chodí velké presuny, vám nedopadové, čas teší do posilu. Nemá problém chodlá stará, má taky hrát. A zvědčit. Dobré, stoj, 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 ukraju cestu, ukraju cestu, stoj. Trošku vzdělky, ale to východná strana. Vypráci jemno v prdeli, před chvilku tuhle celo suchoj na mesto. Takže za chvilku bude robit do trošku. Vevnitř se, vevnitř? Jo, můžete. Ej, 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 David, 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 David. Prdneme to rovno do města. Prdneme to rovno do města. Bude pravděpodobně bez raket, takže bude tak na to půjde. Jo, tam jich je dost, ale se do severu taky. Ale by se tam asi dostali nějaký pár týpko, vole, a po téhle pozvané a to vlastně. Jsem tak. Já tam budu zakempený, že tam běhat města. Musíme se dostat do města, než se otočí, ten square robí určitě otočku na západné straně, nebo něco z východu na západ. Nové, potřebuju, abychom se probili do. Štáb. Takže štáb. Jamkačka štáb. Kupneme dvory, mori tady. Tak, navigace. Tak už, jako rovno do města. Tak, rovno do města, jeď. Rovno do města. Mesto, ty vole, spravit ten suchoj otočku, je jo, na... Doprava i rovně, to je do města. Prava, doprava, jeď, klidně. Jo, no dobré, jo. Prosím vás, kdo se umí modlit, tak se začnete modlit. Protože najedeme tam prostě na prase. Barbarla! Další odvodka, čo bude doleva, ale není je polná, ale cesta, tak na je odpočí. To něco tu jazdí? Je za tank, co to bylo za tank? Bylo erbem. Jeď, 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 vole, to tam mě nedostavuj, ty vole. Je to je chrén, to se naši, vole. Ty vole, ještě ti nešetři, ty vole. Ty vole. Ten zastaví ten základní tank. Jeď, jeď, furt jeď, furt jeď, furt jeď, furt jeď.
A další cesta je vole doleva prostě, čeho nebude polna. Leva? Na hlavní. Jo. Na hlavní doleva, no. A to už budeš rovno v meste, takže bych si za chvíli víc. Ty vole. Jsem odbočil v blbě. For tomorrow we go to city from the east. Najbližší budovám, rychlo. Jeď, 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 kurva. Stojte. Je před náma je vulkán, takže to je v pohodě. Tady Kubajs na západě. To je vulkán naši. Jo, to je naši, dobré, ok. To je vulkán. Kubajs to pohodě, že na západě od nás je vulkán. Na východě od nás běží pěchota, ale je naše. To nech střílejte. To byl ten západ, kopce, já kopce, že máme kontakty. Avarax je ten brák, takže si ší přepínám. Čiže to je jasno, Zlato. Avarax, prosím tě, připrav svůj tým a přesunete se na pozici muru. Vidíš ho na západní straně města, přepínám. Nedám. Potrdem. Srovnej si tým a zahájte přesun, přepínám. Vulkan zahájil palbu. Tady Kubaj spal vodan 220. More 1, tady jsme kola, zajistí bezpečí budovy, přepínám. Alba šla po kopci, přepínám. Mor, mor 2, můj tým, že ti vor, budeme se presovat na A jinak obecně ruším skupinu Mor, ruším skupinu Sokol. Sokol se spojí s van s Morem 1, končím. Dvojka za mnou. Ty čo neblokujte chodbu, keď my si budeme muset dávat znova morfín, tak vás tu všetký postrvám a zeberem si vás. Utíkej. Tire sa naseru do jednej chodby, ty tyč. Áno, tak sa je. Páňte odpadu, kde sa nachádzaš? Varaxe. Vo faktorke. Palavím, teda byli klíčom. Áno, patro. Tady kopaj sa si bude pádiel střelecká palba. Když jsem nálekem patr, jste na druhém. Tady Mor 0, připrav se na odchod na západ, na pozici nulu Moru, přijde. Tady Kubaj se severozápadu. Tu Reaper, Reaper pro všechny na 2-2-0 na kopci zhruba 300 metrů, vybíjí smoke, vypadá to, že na NMAKO, protože na Žuka, ta se středí ve palbu. Potvrdzujem, to som už hlásil, na tom kopci sa zdá, že sú nepriateľské jednotky prepína. Mor 1, tady Mor 0, přeskup jednotky a vydáme sa za Morem 2 před. Mor 1, pripravený. Rozumím, kde sa nacházíte v tej časti budovy, prepínam. A Varak si tady Kubaj prepínam. Potvrdzujem. Já jsem vás ztratil, už jste přímo na té pozici, přepínám. Choď stále po té hlavní cestě na juh, dostaneš, uvidíš bunker a rozbité BVP 2, počkáme tě, přijde BVP 2. Rozumím. Máme obsadené všechny poschodě, kam se budu presovat. Pantere, budeme se přesouvat na západ, jestli máš mapu, tak na západě je označená pozice Moru, přepínám. Ano, tam už se přesouvá Mor 2 a Mor 1 je na cestě, by měl být teďka na cestě před. Dobré, pro všetkých znovu, teda znovu jeden připravit, se dobrý. Tady Kubaj, došel jsem okolo školy.
se na přesunu. Za 20 vteřin odcházím. A barak se tady kubej, jste na tom steveni ještě? Odstavenička se dáš směr juh po hlavnej cestě a stále se i držíš. Pojde zákruta a oproti, keď vyjde z té zákruty, uvidíš Ježkov a bunker a pri něm rozbité BVPčko. No, to BVPčko vím, kde je, přepínám. Pri značke ISID. No, tak to jsme. Já jsem u značky MOR, co je šipka do latečka, přepínám. Pantare, OK, tak tam zůstání, jdeme tam. MOR 1, Sabrinčová. Mor 2, 3. Na 260 od naší pozície jsou nějaké kontakty na kopci. Vypadá to na pozorovatelů. Bají se ve stavení ještě. Dvojka kombo ve stavení. Tady Mor 0, rozumí, přesouváme se. A na cílové pozici si rozdáme rozkazy přepí. Tady je Mor 0, kvůli ti zbylo lidí v Třebina. Traja. Takhle, počíš ma? No a Varaxi, kvůli ti zbylo lidí? Traja. Kvůli ti zbylo lidí? Traja, já, Dusty a... Český, kurva, tři. Dobře. Mor 1, tady je Mor 0, Třebina. Mor 1, tři. A určitě to bylo lidi před měm. Před ty, tam fu... Tumor na DV, opa. Da. We are on the mortal. Defender to Oracle, we delete the mark, we now move to Mor 2, over. Pantera, tady Oracle, prosím, kolik máš lidí? 4? Připomínáno, 5. Ano, 4, já rozumím, Pantera, zaberete budovu na pozici Mor 2. Zaznačím mu pozici Mor 1, připomínám. Rozumím. Tady Kuba je spolu. Mor 2, Avaraxi, prosím tě, potřeboval bych... Jo, jsi tu, prosím tě, Avaraxi, potřeboval bych, abyste zabrali... podívej se na mapu, vidíš mapu? No. Na druhá tečka, jedno z těchto budov, to jsou školy, ne? Nebo dá se tam na to... Mm,
Nepovedáš? Má východ před náma, počká, půjdu do patra. Před námi je škola, no. Tady je škola, co jsem zaznačil, pak je myslím nemocnice. A tu tečku před námi bysme tam mohli, to je škola. Tu školu si obsadíte, jo? Okej. Dej si tam bezpečí, jo? Moro, dva do té školy, před námi jsme přišli východ, double time. A jistě nechci na to 210, tak zase tu zajímavější ani, to je se konci blíž od nemocnice. Morla, rozumí, končí. Já si musím dát morfin kvůli něčemu. Co? Jsi zakopal. Stay projíždí. User left your channel. Víš chodit. Tady to bude ještě hodně zajímavý. Jsem zakopal, jsem šel po schodech, jsem to dvakrát skutával dolů ty schody. Nestřílet, pánové, nestřílet. O, čekaj, jak to jako... Dobre. User joined your channel. To vypadá, že animáci už jdou jenom z jeho. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Těch ofisů je tu jak sraček. Všude dokola. User left your channel. Lepší jako žádná. Ty vláho nechápu, jak tě u sebe dělají, že se nám většinou vyhnou celkem obklikou, jako. Střelba na juhu. Plus minus 1-4-0. Ono tam počítá káčko a následné M16 a M14 tam střelba teraz. Dalej plova z kurce, nějaká technika se tam perštěluje. Krámba nestará, Nic. Tam je pod palbou. Tady Orákl na pozici 2-1-0 na kopci je lávko, nevím jestli je aktivní, přepínám. Tady Kubajs asi aktivní je, protože to střílí po našem obrněncovi. Z našeho obrněnce vystupujou lidi. Dobře. Náš obrněnec nemá kompletní posádku. Tá
ten obrněnec je poslední záchrana. Vypadá to, že nemá cítu z jihu, je tam šípka a krátku tam byla strahba na konci města. Jo, zničili ho. Tady kubis, ten jen, obrněnec na kopce je dal. User left your channel. Dopadaj mi sem granáty. User left your channel. User left your channel. Tady Mordul, pro všechny vaše pozice jsou zaznačené v mapě. Je to udělané tak, abychom byli schopni se křížově případně kryt. Přepínám. Teraz dal někdo na jako červenou značku na západ od nás, takže bacha, možná se neče presilo krázi západ. Přepínám. Reaper, tady Oracle, pokud je to červená značka, ta... Červená, ne, je to černá, je to červená. Jo, tak oni, do, oni utočil ze západu a z jihu. To červená značka pechoty, nech je na poli. Tady Kubajs na jihu od nás jsou NMAci, tak aby to měl nedostřelit. 270, 270, nějaký borec v Hejkalu, přihližuje se lesem ze západu, nedokážu určit, či to je americký. Jo, Rusové, Rusové, Pakistánci, 270 jsou skoro kousek od nás. Opět za chvíli budou na tom zeleným poli, vyčkejte ještě s palbou. Dobrý, můžete za... Tam chod na střechu, chod to střílať. Jak hodně na střechu, tam neuvidím. Má být, ne? Ne? No, no jsem dostal, ten tam první rán. Ostatní komplex, si tam lehli za strom. To pozorám do mapy, aha. Okay. Vymorhla, rozumím, pošlete mi tam nějaké pozdraví, klidně granátomet. Máte někdo raketomet? Tak 300 metrů to je, pošli tam raketomet. M72, stejnak nám už bude prdel. No jasně, je tam někdo. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Bylo. Takže se o tam nějaký odstřelovač, bacha, je tam odstřelovač, pokud vystřelí, tak to není náš, má Hejkala, nevím, jestli to je náš nebo je nemá. Tady Mor 0, náš odstřelovač je na severu, to bude nepřítel odstřelovač, takže ho sundejte přep. Nebo dole? Už dole, už běží k nám. Ostrelovač mě mrtvý. Výborně, Kubojci, akorát se mi postaje před mě řídla. Já tady pořád stejně na tom samém rohu. Aha, tak když se sem to, najebeš. Já to musím zapírat někde. A ty ses přemístil. No, protože to potřebuji zapít vozeď. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Channel switched. User